Zdarec, ranec, já vás všechny zdravím. Vítejte u mé predikce životní show, nedělám si srandu, vítejte prostě live streamu teďka tady na Plzeň, domácí Plzeň proti Pardubicím, právě se hraje živě a my jdeme teďka si ukázat, jak to dopadne celý. Já sám jsem zvědavý, jak to dopadne tento zápas, takže se jdem podívat na tu predikci, o které jsem vám právě říkal. Marcinko jde dopředu, posílá Kotouš dopředu, Krajíček pálí, tohle byla pěkná šupka a nic se nestalo, vrána, Guláš přikryl, Růžička byl pěkně, dostal bodíček a čtečku, přibyl, Mertl, joj, to byla tečka, Guláš, vrána, přikryl, Undrátek s Gulášem tam bojují. Ajajaj, Guláš teď je velmi nebezpečný. Velmi nebezpečný Guláš. Stránský teď výborně obhodil Kličku a střílí. Tohle byla krásná šance. Bohužel nevyšla úplně podle představ. A kdo má puk? Stále neví nikdo. Straka. Rod. Ojojoj, ten dostal tečku. Straka. Stránský posílá Adamskému. Jajajaj, nic to není. Kolda. Rod, zdráhal. Aj, to bylo nebezpečné. To bylo nebezpečný. Rod jde dopředu. Posílá Kotouč. A nic to není. Opět z toho nic nejí, zdráhal. To jeho pěkně odstavil tam třinecký hráč. A pozor, odstav ho, pojď, sejmi ho pěkně. Ale se dopředu. Vez se dopředu. Ale nemohl nic dělat. Kovarčík. Pálí. Krajčík, Němec. Galvin z Eberle. Nic z toho není. Aj, to byla akce. To byla akce. Jdeme dopředu. Kovarčík pálí. Tato střela byla zblokovaná. To je škoda. Teď Eberle dostal tečku. No to. To byla teda dělovka. Pěkná dělovka. Volský. Do údera. Rob. Musil, to zkusil. Posílá Kotouč dopředu. A Třinec se dere dopředu. Pěkná střela. Podítek. Do údera. A Plzeňáci teď musí do obrany. A tahle střela ani. To je smůla. Ajajajajaj, tak to byla tvrdý. Byla tvrdá rána. A bude z toho nakonec vyloučení. Bude z toho vyloučení. Milan Doudera si jde sednout a hra jde pokračovat. Marcinko na buli. Undrátek. Vrána. A teď, to je oslabení. Jej, tak jsem to zakřikl. Marcinko. Wow, co to je? Je to gól! Je to gól, dámy a pánové, kdo teďka právě přišel, tak je to gól zrovna. Zrovna tady přistál. Ten gól byl nečekaný, protože to byl gól se zlomenou holí, tak jsem trošku z toho takovej v rozpacích. Podívejte se na to, to byla taková rána, že on zlomil hokejku.
A ten puk tam stejně ještě nějak doklouzal. No tak to je, máme tu zlomové utkání, zlomový bod, Třinec se dostává do vedení. Přikryl. A to bylo faslabení, pozor. Ale musíte, Třinec se musí mít teď na pozoru, že není ještě vyhráno. Adamský pálí. Golman má plně pod kontrolou. Ají, tohle neprošlo už. Janík, Rod přikryl. Galvinc, Štěpánek. Rod vyhazuje. A pokračujeme. Marcinko na buli. Kundrátek. Odstavený, Růžička jde dopředu, posílá na levé křídlo Marcinkovi. A je to offside. Je to offside. Wow, ten ukořistil koto už pěkně. Krajíček s gulášem. Krajíček odstavil guláše, Marcinko jde dopředu. Ten kotouč má Marcinko jen tak tak pod kontrolou. A nic z toho nebylo nakonec. Krajíček. Vojtěch Bartoš. Čau Vojtěchu, zdravím tě. Řekni mi, jakýmu týmu fandíš v extralize, Vojtěchu. Jestli si... kterému týmu, jestli Pardubicím. A pozor! Tohle byla velmi zajímavá akce. Třince teď. Stránský. Straka. Kolda. Je to akce 2-1, teď to je nebezpečné. Jak to vyřeší tým? Štěpánek podržel kotouč. Pardubice jsou nejlepší, tak to vím. Vojto, to je, to jsi vybral dobře, to je nejlepší tým, samozřejmě. Rod. Dravecký. Je, ten kotouč proklouzl. To je škoda, že nevletěl do brány. Čerešňák. Třinec jde dopředu, ale ten kotouč potom nechal za sebou, což je škoda. Eberle byl odstavený. Musil. Nesedlo, tenhle přihrávka nesedla. Eberle. Pěkně vypíchl kotouč. Koukal jsem na tvůj stream na YouTube. Bohužel Pardubice prohráli. Jo, je to tak, bohužel. Tak to je super, že jsi přišel ze streamu akorát. To mě těší, děkuju, Vojto. Lopata. Čau, Lopato. Ahoj. Český Vidlák a Čet, jak pak se vám dneska všem daří? No, dneska se nedaří úplně nejlíp, protože Pardubice prohráli, ale to nevadí, jinak se to docela dá. Co ty, Lopato, jak se máš ty? Jo, ten mu dal. Oh, tak další dělovka. Ale pozor, musíl teďka musí dávat pozor. Jsou tam dva hráči nebezpeční, tam číhají. Jsou tam tři hráči, nemá komu. Wow, tak to byla pěkná střela. Guláš. Je odstavený. Wow, pěkná střela.
a šla trošku nad, docela hodně nad. On to úplně přestřelil. Pozor, teď před bránou, to se musí pohlídat. Aj, tahle střela nevyšla. Marcinko s Koldou tam bojují. Zbok užral Adamský. Zblokovaná střela. Ne, už to nevyšlo. Já, Lukin, 457, já fandím Vítkovicím, kteří prohráli 4-3 na nájezd. Lukine, to zamrzí. Kolik mi je to, neříkám. Kolik mi je, Vojto, to neprozradím. Já se taky nemám nejlíp. Jak říkáš, Pardubice prohráli a ten zápas s Kanadou mě taky mrzí, že to nevyšlo. Jo, to je taky škoda, Lopato, přesně tak. Marcinko vystřelil. A to byla špatná přihrávka, pozor na to. Takové přihrávky někdy nejsou dobré, pozor. Na druhé straně. Ulpan má kotouč. Vrána, guláš. Je to offside. To bude i na YouTube přesně tak, Lukine, tenhle záznam, tohle živé vysílání. Po skončení hned házím na kanál. Vrána. Marcinko. Krajček s Koldou. Koldu tam pěkně odstavil. Ale ta přihrávka teď byla špatná. Nepřesná. Krajček dostal hit. A užral Strakovi puk. To výborně. Stránský. Adamský nemůže střílet. Zdráhal, dostal dělovku. Kolda. Stránský vypíchl puk, ale bohužel ne jeho směrem. Čerešňák tam. S Koldou. Krajíček. Posílá dopředu. Stránskému. Jej, ten byl zahákovaný, ten nemohl hrát, to je smůla. Kundrátek má kotouč, posílá Kovarčíkovi. Ten jde dopředu, střílí, ale bylo to zblokované. Je tam moc hráčů. Jo, je 2-1, kurňa, pozor na to. Kalvinc. Střel byla taková jakási přitlumená. Ten ho hitnul přímo před golmanem. Hrna, Hrňa. Wow, co to bude? Nic, není to gol. A už vyjeli z offsideu, musí zpátky. Je, špatná rozehrávka, pozor teď, přikryl, výborně teď obraně, obraný zákrok, Volský. Moravčík střílí backhandem, Budík, je to faul, Guláš, pozor, na druhé straně, Kaňák, Budík. Přikryl. Pozor, přikryl. Je to faul. Ano, bude to i na YouTube. Dáš potom ale zápas České Budějovice versus Vítkovice. Nedám bohužel, Lukine, protože České
Budějovice tady nemám. Co se týče seznamu týmu, tak je tady nemám, bohužel. Třinec se teď nemůže dostat do jeho pásma, pozor. A navíc je to přesilovka, teď je to nebezpečné. Pozor, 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 je tam Straka. Ale ne, Zdráhal. To je velmi napínavý souboj teď. Polanský. Je, ta přihrávka nepřišla. Teď je to 2-1, pozor. Kulpan zasáhl bránce Třince. Zdráhal. Pozor, Zdráhal. Galvinc. Nemá rychlost. Rod. Musil, už jsou hráči unavení, jde to vidět na nich. Pěkná střela na Frodla. Frodl ovšem chytá. Marcinko na buli. Musil, pálí vedle. No a tahle přihrávka měla být zachycená. Stále nemůže jít dopředu. A Frodo chytl. Tak tohle byla pěkná akce. Domácí brákař odvolán. Pozor, tahle situace byla velmi nebezpečná. Jo, znovu výborně do údera teď vychytal. Ale pozor. Není to faul. Ale prázdná branka, pořád. Teď je zmatek, teď tam mohla být dorážka, tohle bylo velmi nebezpečné. A do údera. Jde dopředu. Nedal. Hřehorčák. Dravecký gól! Třinec dává do prázdné brány 10 minut před koncem, no tak to vypadá velmi nadějně. Třinec vede 2-0 nad Plzní ke konci zápasu. Domácí opět odvolali brankáře, ale nevíme, jestli to pomůže. Každopádně byl to faul teďka. Zbývají 2 sekundy do konce. A je to konec, dámy a pánové. Vítězí Třinec 2-0 nad Plzní. Pokud se vám to líbilo, hoďte follow na můj nový Twitch kanál a já se na vás budu těšit příště. Zdraví vás Český Vidlák, ať se vám daří a nazdar, díky, že jste přišli na livestream. Ahoj Vojto, čau čau, ať se ti daří.